Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a já si myslím, že by bylo úplně nejlepší, kdybychom dnešní tři videa začali nějakou tou informačkou z World of Tanks, takže se dneska zase společně podíváme na novinky a speciály, které přicházejí do téhletý hry. Pojďme na hlavní stránky. A to, co nás dneska bude zajímat, jsou tyhle ty dvě novinky. T-44 plus 100 mm rovná se T-44 stovka. Takže tady máme nabídku na tenhle ten prémiový tank, sovětský prémiový tank, a k tomu ještě novinka na vrcholku stromu v prosinci a dále. Což je teda docela zajímavý, protože přestože tady na obrázku takovýto klasický hlasování, tak tentokrát hlasování není. Proč? Pojďme se na to hned teď podívat společně. Pokud si to rozklikneme, máme tady jenom takový textík, ve kterém se píše tohle. Velitelé, opadalo listí, zima se blíží a stromy se už připravují na chladnou část roku. Až ovšem přijde v příštím roce jaro, stromy se vrátí ve vší své slávě a silnější než kdy dříve. To samé platí i pro náš speciál na vrcholku stromu, který v současné době hostí větev polských těžkých tanků, jež vede až ke stroji 60TP Lewandowského. Každý měsíc máte příležitost hlasovat pro své oblíbené vozidlo 10. úrovně a jeho linii, aby následně byly ve World of Tanks zlevněny. Vzhledem k nadcházejícím aktivitám v prosinci a lednu a všemu bláznění, které s nimi přijde, si tento speciál vezme dlouhou a zaslouženou dovolenou. To ve zkratce znamená, že v prosinci 2018 a lednu 2019 se žádný speciál na vrcholku stromu konat nebude. V lednu příštího roku vám přineseme o speciálu na vrcholku stromu nové informace, tak zůstaňte s námi. Takže zdá se, že celkově na prosinec a ještě potom i na leden se chystá taková hromada speciálů, že na vrcholku stromu by asi stejně nikoho v tu chvíli až tak moc nezajímalo. No a podle toho, co je tady napsáno, si myslím, že třeba i ten speciál bude trošku přepracovaný. Což by bylo za mě dobře, protože už to začíná být takový trošku stereotypní, že jo. Vždycky se vybere nějaký tank, jsou na něj vždycky úplně stejný mise, stejný slevy, stejný bonusy. Já si myslím, že by bylo fajn, kdyby to třeba nějak jakoby řekněme okořenili trošku, že by tam prostě k tomu přidali ještě něco dalšího. Uvidíme, čeho se dočkáme. Tohle to ale rozhodně zní hodně slibně. To už jenom v těch dvou základních věcech. To, že v prosinci a lednu to bude masakr na speciály, no a to, že na vrcholku stromu se možná dočká nějakého přepracování. No to tady přímo přesně není řečeno, že takhle a takhle to změníme, ale mně to tak nějak z toho textu vychází. Co si o tom myslíte vy a co si myslíte, že by bylo dobrý, kdyby do toho speciálu na vrcholku stromu přidali? Máme tam, že jo, slevy, bonusy pro posádku, pokud jezdíte těma zlevněnýma tankama, ale co by tam mělo být dál? Máte nějaký nápady? Jestli jo, tak mi to napište dolů do komentářů. Dost by mě zajímalo, co byste tam vy rádi viděli. No, já bych tam rád viděl víc speciálu pro nižší týry, ale to je teďka jedno. Pojďme na tu speciální nabídku do prémiového obchodu. T-44 plus 100 rovná se T-44 100. Docela originální název. No a co je tohleto vlastně za tank? Rozklikneme si teda nejlevnější nabídku, ve který je, a hned si k tomu něco málo řekneme. Máme tady teda dvě nabídky. Nejlepší koupě, což bývá taková ta koupě, která je sice nejvýhodnější, ale kupujete si k tomu spousty zlaťáků a dalších věcí, a pokud se vám to zrovna nehodí, tak spíš chcete tu levnější variantu. Levnější varianta se ale jmenuje sběratelský klenot. A to je takový, no, sběratelský klenot je i Panzer 2, jo, že jo? A ten bývá většinou docela dost drahej. Pojďme se na to podívat, za kolik to můžeme v obchodě sehnat. Pokud si to rozklikneme, tak tady máme, že tahle nabídka tady bude dva dny, dneska a zítra, takže času rozhodně není moc. Sběratelský klenot T-44-100 za 1106 korun. To je docela dost, co v tom balíčku všechno je. Samozřejmě ten tank, 100% posádky a stání v garáži. Takže klasický balíček, akorát, že je to sběratelský klenot, díky čemuž je to i dražší. Nevěděl jsem, že T-44 stovka je v tuhle tu chvíli sběratelský klenot, ale těší mě to, já ji mám v garáži, já jsem ji nepromarnil, ještě když byla trošku levnější, takže já z toho mám radost. Ovšem, pro ty, kteří si to chtějí koupit teďka, tak bohužel 1106 korun je na osmičkový prémiový střední tank opravdu docela dost. Budeme muset teda k tomu přihlídnout, jakože je to sběratelský klenot opravdu a že se to kupuje hlavně jako takovej, no prostě sběratelský kousek, že jo? Co víc k tomu říct, prostě sběratelský tank, ale to ještě neznamená, že sběratelský tank vyloženě musí být špatný tank, že jo? To rozhodně ne. Jaká je T-44 stovka? Prémiový střední tank osmičkového týru, ruskej nebo sovětský, říkejte tomu jak chcete.
No a tady ten střední tank je prostě průměrný. On je vyloženě průměrný. Má průměrnou pohyblivost, má průměrný pancíř, má průměrný dělo. Tenhle ten tank je prostě průměrný. Nedá se říct, že by byl nějak extra dobrý, nedá se říct, že by byl nějak extra špatný. No a je s ním docela dost zábavy. Já teda s ním nějakou tu bitvu odehranou mám, i když ne až tak moc. Vím, že vydělává docela dost kreditů a celkem mi přišel zábavný, ale asi hlavně kvůli tomu, že se mi strašně líbí vzhledově, protože on tam má ty boční pancíře, což pro ruský tanky vůbec není normální, že jo, to máme většinou jenom německý tanky, takže to se mi tam nejen dost líbí a mě to s ním docela bavilo. Jinak je to ale jako klasický T-44. Nemyslete si, že ty boční pancíře by vás najednou prostě zachránily, že by tam najednou byl extrémní pancíř. Samozřejmě, občas to něco odrazí, ale spoléhat na to určitě nejde, ale může to malinka to pomoct. Je tady prostě průměrný dělo s poškozením, myslím, 250. Průbojnost je taky taková průměrná. Já už jsem vám to vlastně popsal, jaký ten tank je. Za mě je 100% průměrný, ale můžete na to mít samozřejmě i nějaký jiný názor a ten mi pochopitelně napište i dolů do komentářů, protože by mě dost zajímalo, co si o tady tom tanku myslíte a třeba jestli si ho budete i kupovat. Ta bítka tentokrát není až tak výhodná, protože ten tank se počítá jako sběratelský klenot, takže samozřejmě je to trošku dražší, ale pokud ten tank chcete, tak se to pro vás asi vyplatí, že jo? Pokud třeba už dlouho na něj čekáte. Já jsem na něj slyšel poslední dobou i docela chválu, jakože je dobrý. Já nevím, mně to prostě přijde takový průměrný. Podíváme se na něj ještě trošku v garáži, abyste věděli opravdu, o čem mluvím, no ale vy mi napište dolů do komentářů nějakou vaši malou recenzi tady na ten tank, zvlášť pokud třeba někteří z vás ho mají dokonce i v garáži, potom by mě teda dost zajímalo, co si o tomhle tanku myslíte, no a připište, jestli si ho někdo budete i kupovat. Teď už se ale pojďme teda vrátit zpátky do garáže, tam se ještě podíváme na tady ten tank a taky se přiblížíme k závěru dnešního videa. Vrátili jsme se zpátky do garáže a tady už ten tank můžete vidět. On vypadá prostě perfektně. T-44 ještě s těma bočníma pancířema je dokonalá. Uznejte sami, že vypadá úžasně. No a ty parametry, můžete se podívat i na to dělo sami teďka, že průbojnost je 190, což na střední tank je prostě takový průměrný na tom 8. týru. Poškození 250, co je ale pěkný a co potěší je, že je to docela přesný. 0,35 a čas zaměření 2. Což na ruský tanky si myslím, že je dobrý, ale ono ty T-44 celkově, že jo, jsou docela přesný. Takže pokud vás baví střední tanky a pokud vás bavily ruský střední tanky, hlavně teda kolem toho 8. týru T-44, T-54 potom na 9. týru, určitě budete spokojený i s tímhletím tankem, takže v tom případě vám to určitě doporučuju. No a je to prostě průměrný tančík, s kterým se ale můžete užít nadprůměrnou zábavu, takže ano. Tenhle ten tank doporučuji. No ale tím už se dostáváme na závěr dnešního videjka, ve kterém jsem se s váma chtěl podívat na další novinky, které přicházejí do hry. Za mě docela zajímavý, nabídka do prémiového obchodu, fajn, a celkem mě potěšila i ta zpráva o tom speciálu na vrcholku stromu. Přestože teďka 2 měsíce se na ně budeme muset počkat, tak v tom textu, co tam byl, toho bylo podle mě řečeno víc, než jenom to, že ten speciál 2 měsíce nebude. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi vaše názory na T-44 stovku a klidně mi i napište, co si myslíte, že bude za speciály na Vánoce. Já se na ně teda dost těším, no a samozřejmě všechny vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau.